Vítejte zpět v podcastu o senior zdraví, kde spojujeme starověkou moudrost s moderní vědou, abychom vám pomohli prospívat po 60. Dnešním tématem je něco, čemu mnoho lidí nevěnuje pozornost. Noční rituál, který může hluboce ovlivnit mozek. A abychom to prozkoumali, pozvali jsme velmi zvláštního hosta, který už tak zvláštní není, protože je zde stále. Nejstarší praktikující lékař v Japonsku, doktor Shigeaki Hininohara, přes 100 let starý, stále bystrý a národní poklad v Japonsku. Je zde, aby sdílel noční návyk, který by mohl pomoci zachovat vaši duševní jasnost, zejména po 60. Vítejte znovu, doktore Shigeaki Hininohara. Děkujeme, že jste s námi. Vím, že věříte, že to, jak uzavřeme svůj den, může určit, jak budeme fungovat zítra. Tak nám řekněte, co je ta jedna věc, kterou lidé nad 60 nesmí nikdy zapomenout před spaním. Děkuji, že jste mě pozvali a ano, mozek se při spánku nevypíná. Ve skutečnosti se stává aktivnějším v velmi specifických způsobech. Zatímco tělo odpočívá, si mozek začíná složitý proces. Filtrace denních zážitků, organizace vzpomínek, odstraňování toxinů a obnova svých neuronových spojení. Ale všechno to závisí na jedné věci – přípravě. Musíte dát mozku prostředí a materiály, které potřebuje pro svou práci. Pokud usnete, aniž byste to udělali, nevynecháváte jen krok, ale vysíráte mozek, jeho schopnost regenerace noc co noc. Tato opomíjení se hromadí, vede k mlhavým ráno, zapomnětlivosti a pocitu duševní únavy, kterou žádná káva nemůže napravit. Nikdy nesmíte jít spát, aniž byste připravili mozek na léčení. Tato příprava je jednoduchá, ale nezbytná. Vysírat mozek je mocné a není to něco, co se nás v západním světě učí. Většina z nás spojuje hladovění s fyzickým hladem, ale to, co popisujete, je jemnější a mnohem nebezpečnější. Jde o odepření materiálů, které mozek potřebuje k regeneraci, zejména během nejaktivnějšího okna oprav v noci. Pamatuji si svého dědečka, který byl celý život bystrý a náhle začal zapomínat jména a ztrácet věci. A nikdo se nezeptal, co jedl v noci, nebo jestli jedl vůbec. Jak přesně se takové noční zanedbávání překlápí do skutečného kognitivního úpadku? Přirovnal bych to k knihovně, která archivuje nové knihy, opravuje staré a utírá police, zatímco spíte. Ale k tomu, aby vše fungovalo, musí knihovník mít světlo, nástroje a energii. Pokud systém vysílíte, žádné živiny, žádné signály bezpečí, místo toho, aby knihy ukládal, přejde mozek do pohotovostního režimu. Přeskočí hlubokou práci a jen se snaží přežít noc. Dám vám příklad. Měl jsem pacienta, pana Yamamotova, 74 let, bývalý ředitel školy, velmi disciplinovaný muž. Přicházel ke mně s problémem trvalé zapomnětlivosti. Nešlo o demenci, ale o drobné věci, ztrácení jmen, ztrácení klíčů, vstup do místnosti a zapomenutí proč. Říkal, že přestal jíst po 18. hodině podle západních rad na hubnutí, ale nevěděl, že jeho mozek, zvláště v pozdějším věku, vstupuje do 8hodinového půstu bez podpory, bez bílkovin, bez uklidňujících živin, jen spánek a stres. Když jsem ho povzbudil, aby zkusil malý rituál, například teplý vývar z tofu před spaním a krátké protahování a hluboké dýchání, všechno se začalo měnit. Po několika týdnech se vrátila jeho ranní jasnost, mohl se soustředit déle, vzpomínky byly silnější a jeho žena mi řekla, že se zdál být více přítomný. To je to, co myslím tím, když mluvíme o vysíračce mozku, nejen o hladu v žaludku, to ale o hladu v nervovém systému, hlad po podpoře, rytmu a tiché síle. Takže nemluvíme jen o malém občerstvení, ale o signálu, zprávě, kterou posíláme mozku, že jsi v bezpečí, je čas se zotavit. Je to jako stlumit světla na konci koncertu, způsob, jak dát mozku najevo, že představení skončilo a teď přichází úklid, reset, uzdravení. Pokud tento signál nepřijde, mozek se neuklidní, zůstává v pohotovosti, prohlíží si okolí, šetří energii místo toho, aby budoval. Ano, v Japonsku věříme,
Že noční jídlo je instrukcí, ale víc než to, celý rituál je signálem. Měkké světlo, pomalé dýchání, rytmus malého rituálu. To všechno jsou signály, které mluví k nervovému systému mozku, části odpovědné za emocionální regulaci, paměť a přežití. Bez těchto signálů se mozek vrací do stavu bdělosti, zůstává napůl vzhůru, napůl obranný a často vás vzbudí ve 2 nebo 3 ráno, zmateného a nevytíženého. Věda to potvrzuje. Studie ukazují, že pravidelné rituály před spaním snižují kortizol, stabilizují variability srdeční frekvence a zvyšují parasympatickou aktivitu, což vytváří ideální prostředí pro konsolidaci vzpomínek a neurologickou obnovu. Rozbor toho, protože mnoho seniorů v USA je učeno, že nesmí jíst v noci, přesto říkáte, že nejde o vynechání jídla, ale o výběr správného typu. Přesně tak. Po 60. roce se mozek stává citlivějším, průtok krve se zpomaluje, hormony se mění a, co je nejdůležitější, vaše tělo vstupuje do katabolismu rychleji, začíná rozkládat tkáně, včetně mozkových, pro energii během půstu. Co se stane, když jdete spát na prázdný žaludek? Mozek říká, že nám došly palivo a místo léčení chrání. Místo ukládání vzpomínek šetří energii noc co noc. Tento vzorec vás oslepí, ale ne hned. Časem se to stane vaším novým normálem. To je úžasné. Takže jaké palivo máme na mysli? Co by měl někdo nad 60 jíst před spaním, aby ochránil svůj mozek? A je celý tento rituál jen o jídle malého občerstvení, nebo je toho víc? Jak vypadá skutečný holistický japonský noční režim, takový, který živí nejen tělo, ale i srdce a ducha? Představte si ho jako teplou správu pro mozek, lehké proteinové uklidňující minerály, jemnou energii. V Japonsku by to mohl být malý talíř teplého miso vývaru z tofu. Miso pomáhá trávicímu systému, tofu nabízí aminokyseliny podporující mozek, teplo uklidňuje nervový systém. Další dobrá volba je měkké vařené vejce, s podušenými zelenými nebo kousek bílého rybíka vařeného se zázvorem, netěžké, nestudené, jen čisté teplé a snadno stravitelné. Chcete se vyhnout cukrům, studeným jídlům nebo čemukoliv průmyslově zpracovanému, protože to narušuje přirozený rytmus těla, který dává tolik smyslu a opravdu mě přivádí k přemýšlení, kolik seniorů to ani nezvažuje jako možnost. Ale vy jste říkal, že je tu ještě něco víc, něco přes jídlo. Ano, právě jsem se chystal vysvětlit, že japonský přístup zahrnuje to, co nazýváme Shinshin Ikino, jednotu mysli a těla. Takže rituál nekončí jen u kuchyně. Podporujeme úplné prostředí klidu, což znamená vypnout obrazovky alespoň 30 minut před spaním. Modré světlo narušuje tvorbu melatoninu a udržuje mozek v denním režimu. Místo toho můžeme zapálit svíčku nebo otevřít okno a nechat čerstvý vzduch. Zpomalíme rytmus domácnosti. I čtení tištěné knihy, zvláště poetické nebo spirituální, může jemně připravit mysl na odpočinek. A to spojíte s dýchacími technikami, že? Ano, dýchání je také klíčové. Procvičujeme dýchání, pomalé hluboké nádechy do břicha s výdechem delším než nádech. Pouhé 5 minut tohoto může aktivovat parasympatický nervový systém, snížit kortizol a zpomalit srdeční tep. Zpráva pro mozek je jasná, je čas se uvolnit. Přidejte k tomu uklidňující bylinný čaj nebo i krátký seznam vděčnosti a vytvoříte celkový smyslový zážitek, který jemně uvede mozek do nočního režimu oprav. Mám rád ten nápad, seznam vděčnosti. Vděčnost je tak malé slovo, ale věda za ním je velká. Studie ukazují, že lidé, kteří praktikují vděčnost, lépe spí, méně trpí depresemi a mají lepší paměť. Je to téměř jako by uznání dobra ve vašem životě spustilo chemickou lavinu, která pomáhá mozku uvolnit se, resetovat a hlouběji se obnovit. Přesně tak, to není jen filozofie. Studie publikovaná v časopise Applied Psychology Health and Wellbeing zjistila, že lidé, kteří si před spaním zapsali 3 věci, za které jsou vděční, spali déle a cítili se odpočatější. Další studie z UC Davis ukázala, že pravidelná praxe vděčnosti je spojena se zlepšenou kvalitou spánku, nižším krevním tlakem a silnější imunitou.
Vděčnost snižuje vnímání hrozby v mozku, aktivuje oblasti v prefrontálním kortexu spojené s emocionální regulací a klidem. Není to jen pocit, je to i lék. Také jste několikrát zmínil rytmus. Můžete vysvětlit, proč je načasování tak důležité, možná ještě víc než živiny? Protože mozek následuje cykly a ty jsou určovány světlem, zvukem a jídlem. Pokud jíte nepravidelně a spíte nepravidelně a před spaním se přetěžujete stimuly, mozek zůstává ve střehu. Ale když jíte ve stejnou dobu, jemně se protáhnete a dýcháte hluboce, vaše tělo dostává zprávu, že je bezpečné se zregenerovat. To nás přivádí k pohybu. Vím, že nedoporučujete jen jídlo, ale i fyzický rituál. Jak by měl vypadat? Ano, před výživou je pohyb, ale ne cvičení, ne stres. Mluvím o jemném, vědomém pohybu. 5 minut je dostačujících. Začněte s otáčením krku, pak kruhy ramen, go předklonem a nakonec se posaďte a dýchejte. Každý pohyb by měl být pozváním k uvolnění. Proč to funguje? Protože jemný pohyb zvyšuje průtok krve, uklidňuje sympatický nervový systém, otevírá režim opravy. A když to doplníte výživou, mozek to absorbuje jako houba. Dáváte své mysli to, co potřebuje k čištění, ukládání a obnově. Takže sekvence je klíčová. Pohyb nejdřív, potom výživa, nikoli naopak. Přesně tak. Příprava je důležitá. Jídlo je nabídka. Společně říkají vašemu mozku, den skončil, začíná obnova. Co se týče lidí, kteří říkají, že v noci nemohou jíst, protože jim to způsobuje pálení žáhy nebo narušuje spánek, často je to špatná volba jídla nebo rytmu. Velké jídlo pozdě v noci vám ublíží, ale malá teplá tekutinová porce je uzdravující. Pokud je trávení slabé, pomáhají kvašená jídla jako miso nebo malá lžička nakládaného švestky. Ty podporují střevo, které řídí chemii vašeho mozku. Jak tento zvyk podporuje paměť, obzvlášť proto, že to je velká obava mnoha lidí nad 60 let. Bojí se ztráty ostrosti. Často slýchám, že si nemohu vzpomenout, kde mám brýle, nebo že zapomínám jména víc než dřív. To vytváří strach, pocit, že se děje něco nezvratného, ale váš přístup naznačuje, že paměť není jen něco, co nám mizí. Je to něco, co můžeme aktivně podporovat a chránit. Paměť se buduje během spánku, ale ne jakéhokoliv spánku, hlubokého, stabilního. A to se děje jen tehdy, když je vaše hladina cukru v krvi, stres i chemie mozku v rovnováze. Noční rituál, o kterém mluvíme, to přesně zajišťuje. Udržuje hladinu cukru stabilní, snižuje kortizol, podporuje neurotransmitery jako serotonin a GABA, které podporují relaxaci a konsolidaci paměti. To skutečně mění náš pohled na stárnutí. Předpokládáme, že ztráta paměti je automatická, ale říkáte, že je často jen nedostatečně vyživená. Ano, mozek není křehký, je hladový, žíznivý, má svůj rytmus. A když na to zapomeneme, stárneme rychleji, než bychom měli. Ale když mu správně dodáme výživu a jemně se pohybujeme a spíme hluboce, i ve věku 90 let může mysl zůstat bystrá. Viděl jsem to, zažil jsem to. A co nápoje? Máte nějaké doporučení nebo co se vyhnout? Vyhněte se čemukoliv studenému, sladkému nebo kofeinovanému. Žádná limonáda, žádný alkohol, žádný zelený čaj pozdě v noci. Místo toho popíjejte něco teplého a uklidňujícího. Heřmánkový čaj, trochu teplé ječné vody nebo zlaté mléko s kurkumou a černým pepřem v mandlovém mléce. To uklidňuje střevo a připravuje mozek. A proto kdo začíná dnes večer, jaký je nejjednodušší rituál, který může začít? Převařte vodu, vmíchejte lžičku miso, přidejte pár kousků měkkého tofu, posaďte se, dýchejte a pomalu pijte. Pak se jemně protáhněte na 5 minut, otočte rameny, nechte hlavu sklouznout dopředu, dotkněte se prstů na nohou a tiše si řekněte, připravuji svou mysl na jasnost. Pak si napište 3 malé věci, za které jste vděční, i když je to jen teplé ponožky nebo dobrá kniha. Něčí úsměv tento tichý čin uzavírá den pokojem a pomáhá mysli uchovat správné vzpomínky.
Je to způsob, jak říct mozku, že si přeji odpočívat v hojnosti, nikoliv se strachovat. To je krásné a jednoduché, což činí vše proveditelným. Myslím, že mnoho našich posluchačů se cítí přetížených radami o zdraví, ale toto je jemné jako nabídka sobě samému. To je klíčem k dobrému stárnutí. Není o síle, ale o rytmu, konzistenci, jemné síle, doktore. Chci vám poděkovat za sdílení tohoto. Není to jen rada. Je to pozvání ukončit den s úmyslem a dát mozku to, co skutečně potřebuje, nikoliv jen to, co si myslíme ano, a všem posluchačům zanechávám toto. Vzpomínky s věkem nezmizí. Mizí zanedbáním před spaním, si připomeňte, že váš mozek hoďte do klidu a bude si vás pamatovat jako vždy moudrá slova na závěr této relace, vážení posluchači. Vážíme si vás, pokud nás také oceňujete, neváhejte se přihlásit k odběru nebo zanechat malou anonymní podporu prostřednictvím odkazu v popisu videa.